Dobrý den všem našim posluchačům. Velmi často mi píšete, abych si s hosty povídal o procesním řízení, abyste skrze naše rozhovory mohli nahlédnout do procesu a fungování dalších firem. Dneska to uděláme. Mám tady Pavla Schillera, zakladatele společnosti ASN Plus, která se zaměřuje na výrobu a vývoj elektroniky a v posledních letech zamakala na tom, jak řídí své procesy, zakázky, zaměstnance, ale i cash flow. Pojďme si to ukázat. Pavle, dobrý den. Dobrý den. Ještě než začneme, tak taková možná netradiční otázka. Vy jste se učil od jednoho z nejbohatších Čechů, zakladatele Unicornu, Vladimíra Kováře. Co vám to dalo? No, určitě mi to dalo systematický přístup k práci a že pořádek je lepší než nepořádek a určitě spoustu dalších věcí. Jakože třeba fokus, soustředit se fakt jenom na jednu věc. A je toho fakt spousta. Pojďme to zužit. Já jsem s panem Kovářem natáčel 3 roky zpátky a viděl jsem na něm, že to pravděpodobně bude velmi precizní člověk, který nenechá nic náhodě. Jak v Unicornu vypadaly procesy? Co jste se tam z tohoto hlediska naučil? Tak v Unicornu jsou procesy řízený velmi, velmi kvalitně a řekl bych robustním informačním systémem jejich vlastním. A všechno to stojí na nějakých procesech, úkolech a aktivitách. Takže třeba jako určitě si neposílají e-mailem úkoly a pokud už to nějaký zákazník třeba pošle, tak z každého mailu vznikne aktivita, která potom má různý stavy, jakože si to ten, kdo to má řešit, přečet, řeší to, má tam nějaký problém nebo vyřešil to, pak ten, kdo to zadal, tak to schvaluje, jestli je ten úkol odvedený kvalitně a pak se to potvrdí. Třeba i zajímavé bylo, že Unicorn byla jedna z největších firm, se kterou jsem spolupracoval a když jsem jim psal nějaký mail první, což bylo teda Vladimírovi Kovářovi přímo, tak i za 3 měsíce jako odpověděl. To znamená, že jim to jako nezapadlo, nevyhnilo to, jenom prostě v tom závalu těch e-mailů, který on dostává, tak to trvalo. Takže největší firma, ale zároveň poměrně největší pořádek, co jsem zažil. No, vás ve firmě je kolem 10, že jo? Je to tak? Co si může člověk, který vede firmu o 10 lidech, odnést z firmy velikosti Unicornu? No tak ona je nějaká optimální velikost nějakého vývojového týmu z různých jako pohledů a vlastně i ten Unicorn se skládá z nějakých streamů a divizí a business jednotek, které jsou třeba podobně velký jako my. Proč má, proč má smysl v 10členném týmu už řešit proces? Já znám řadu firm, které jsou ještě jak mnohem větší a doposud nic jako procesní řízení vůbec neřešili. Tak jak jste k tomu došli vy? No tak my jsme k tomu došli tak asi, protože jsme měli takovou jako vizi a zároveň to přináší tu efektivitu, kterou jsme jakoby chtěli, akorát je strašně těžký, je to investice jako každá jiná, to znamená, je těžký teďka to nějak prostě investovat do toho, zavést to, používat to, naučit se to a pak až z toho těžit. Vždycky je jednodušší teď hned to nějak domluvit bez procesu a příště znova a znova a znova. Kdy se začaly objevovat problémy, kdy to přestalo stačit? Tak já jsem celkem perfekcionalista a systematický člověk taky, takže mně to přijde, že hnedka jak ne, to neřeší jeden člověk sám kompletně všechno, tak už jsou dva a už je dobrý tam mít nějaký proces, ať už je to nějaký to-do list někde v nějaký aplikaci nebo cokoliv jiného a zároveň ty informace si nějak kvalitně vyměňovat, takže aby to u těch úkolů bylo. Takže z mýho pohledu, jako jakmile nejsem jeden, tak už potřebuju nějaký proces a k procesům potřebuji nějaký nástroje, i kdyby to měl být papír nebo diář, nebo tabule magnetická v kanceláři.